jsme obložení. Takhle vypadalo nějak obložení zvenku. Ale kdo trefí to vrchní okýnko, jo? Pánové. Zdáte až granát! Dostal zásah? Lepidáky! Co dělá? Sakra! Musíme sušit kola! Dostal se to za krev. Slyšíte, Dobrá. Biffy revoluci vzdala. Já nejkam chci. Já jsem takhle, to už neuděláš. No a vybyka, když nálečo poprchala. Ano, zónová vybyka. Trochu je to napínavé kvůli dešti. Taky nám prší. Kristiánku, tamhle vzadu, dole, utíkej! Utíkej, Kristiáne! Kdo tam byl dřív? Tak, Štumbi je ve prostřed. To je jasný, Štumbi fauloval. Jo, proč jsme jiné? Příště ho kopni pod koleno. Tak, kolem něj se 10krát otoč. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Tak, a střílej do stromu. Tak běž. Běž, rychle. Do branky. Tak, a rychle, co nejrychlejš dolů. Utíkej. Ty nemáš ani jeden. Sežere to a bude to... David! Stop! Pekuli. Jo.
No, ještě nejsem nějaké formě. 11 minut. A to je o co ty nohavy. Teď já jo. Trochu mokrý. Tak vám ukážu, že se právě oběhnul. Tady můžete vidět svah, který jsme zdolali. Tady, kteří se plazí ještě ze zhora. Sklon tak 50 stupňů minimálně. Nevím, jak se to jmenuje na začátku, ale na konci je Japonska. George se chce koupat. Wow. A to pasta za těma prknama. Hej, tam je něco napsanýho. Dnešní ráno v táborové osadě Rozárka. Za Georgem tam jsem spal já s ním a ještě se žákem. To je rozkládací gauč. Tak si spali pod plachtama. Tady David. Tady v chaloupce holky. No, chromá mak. To si nepředu, prej. No musí být tak, aby si měl vytom, takže Marka tam přijde. No aby ti tlačil dolů, že já ji tlačím nahoru. No a jak se tam mám to asi? No takhle, to je ono. A trochu zabez. Jako co mám dělat, jako čabat jo? Jde taky blíž k sobě ještě. Takhle vypadá výtvor akčních fotek. Počkej, to si ještě to. Oh. Takže to trvalo. Tumbi! Počkej! Tumbi, pojď kostat! Popni sobě. Já nemůže to, to by byl ožraný. A můžeš se jen tak chytnout, když tak Tumbi. Tumbi, pojď. Tak se vypostat. Tak se chtěl vypostat. Čekulek, čekulek. Tak jelej, jsou žádný. Zalosovat lidi. Tam nic není. Díky. Eliško, červenou. Hej, Štumbe, dostal si ode mě. Co? Dostal si barina. A ty už jsi dostal ode mě. Já tě vás zkrátka. No jo, to je tím. Každou výpravu, já jsem druhá, no.